C'est ça, t'as vu. Ouais, mais t'as vu, c'est une mix. Tu veux aller dire, toi, de ce ton âge. Proč to vždycky stěžkne, mami? Česlo, kam ještě okolo? Ale to je voda. To je celý? Jo, ještě jsou tam šušníky. Mami. To vidíte, jak to umřeme. To zasyčel. A jak ta Barbara vypadá, mami? Než se Tačím hnízdem, tady je ptáče, toto je stron, slepice, husa, čeho? Husa. Kočka. Mně tohle vypadá jak nějaký drak s otevřenou tlamou. By to něco znamenalo? Máma jako třeba. Že dostane k Vánocům. Počkej ještě. Tak, ty tož trochu. A můžeme z toho vydělat ty jablka. Skne voda jenom tam. To je voz? Tak voz. Co, kde jsi? To
už se tam přepletáš. Vidíš to? A co, budem čekat, až i ty sasneš? Ne, mám mě svíčku sfouknem. Proč? Jo. Mámě se nedostala. Má tu hejko. Ježíšku, panáčku, já tě budu polívat. Ty Ježíšku, panáčku, já tě budu polívat. A ty vykši na housličku. To můžu být já. To je máma. Tomu nejhodnějšímu to musím být já. To je máma. Mami na koze. Nech to ruka. Wow. Teď se dostal. Jak přece. Tak, jdeme hledat prasa. To jsou taky. Lukáš vězdné války. To vypadá jako nějaká kazeta. To vypadá jako černé díry. Učíš mi to někdy? Jo. Jako stovku. Hezky. Jak se to hezky? No to hezky. Je! Je! Hodinky! Je jako Lego. No já zkusím taky něco, co vypadá. Jo. Je. Třeba zkus tu vrtulku. Jako? Z toho vrtulku. Tady mám na... Jo, to je bylo. Je. Teď máma. Co? Já půjdu. Je. To ty jsi teda nejde. Je. To je co za brouka? Nevím, jaký nosoroží. To je moc. Jo, mě se vyklubal brouka. Koupit.
To je panáček. Mobil, ne? Mami, já si budu hrát, že toto je Luke Skywalker. Tak. Princezna Leia a Han Solo. Všichni dobráci jsou. Zdejdej. Takže nejtí. Tak. Ne! Asi bude jeden sameček a druhá samečka. Zajímavý, jeden je černý, vidím, druhý je hnědej. Ale jsou podobný. A i přes tu kameru vidím, že jeden má pět rohů a jeden tři rohy. To je jedno, ale jsou podobný. A jeden je z Thajska, a jeden je z Malajzie. Mami, to jsou taky žlutý. Tam! Aha. To jsem musel být teda dost hodný, že mi donesli Ježíšek. No, druhá! Tady jsou otravné hmyz, že to mám na to lám. Mami. Mami, druhá. Už mám tři krabičky, ale druhá. Já teď jsem vrůkal jednu. Kde je? Kam jsi byl teď? David, ale ty co máš ten člun a truhny. Ale koukej se, co mám já. Toto. No, ty pak to toto. A toto. Je něco kde hledat. Je. Ještě potřebuji nůž. Já nejsem. Já zatím napíšu. Jo, tady je to, co jsem mi dal. Lišák napíšu. Nemačkej to, nebo to se starý známý vtípky. Ježíš, jak to vtípku je. Ne, na pravý ten. Hledej sedmého, zatím se má voda. Tak to má rozměr. Tak hledej na stromku. Sedmého hledat, no tak tomu je rozměr. Musím počkat do 7. ledna. A už vím. Co? Koho mám hledat? Tátu. Ženicha. Už víš, kde to je? Nevím, kde to je. A koho máš hledat? Tady je! Tady visí. To jsem si myslela. Tady je? Ale ty jsi měla dva dárky. Já dva dárky? Tamto a to. Nemáš hledat ještě šest věcí, když najdou. To není možný, to je tvoje. Jo, tady vidíš, Lukáš. Kolik? Já to za chvíli nebudu moci kam dávat, jestli budu mít ještě nějaký lezo. Mami, Ježíšek moc hodnej. Fakt moc hodnej. Budu mít první mapu. To je asi starýček Fido, mami. No jo, oni byli taky dva, on byl jeden. No jo, tak strýčko i Fido se asi nenarodí. Od Zemánka, ale je to od Ježíška, ten je tak chodný. 4 leda, ještě k tomu autíčko burávají. Ještě toto. Co je? To vypadá, že... Korály morské. Je. To muselo stát teda hodně peněz. 20 milionů! Že jo, mám. Takže psal jsem si tyto dvě. Zase! Potom katapult netopí rychle kýřu a to. Tohle počteníčko. Fix! Pastelky! Ježiš, další fix. Nic? Hezká gumička. A tady je to krásný. Máš jedno fixy? Ne, já mám pastelky. Fixy. Hezké je všechno, ne? No. Dalo to krtit si něco. A rovnou dvě. Co má krtící nebo co? Mami, já už můžu. Já si dělám. Já to vypadlo, že to ještě vychomuje. Mami, ne. Tak snad vám Ježíšek naložil. A Lukáš tam je.
Kamera.